zemřeme, nevezmeme si s sebou nic, ani titul, ani majetek, ani zlato, ani jizvy, které jsme plánovali skrýt. Odcházíme s prázdnou, s kapsami zcela prázdnými. Naše fotografie jsou uloženy v nějaké zásuvce, protože náš úsměv nikdo nemůže sdílet. Jeden dědic dostane dům, další dostane prsten, který nikdy nenosil. Nejvěrnější dědic dostane bolest hlavy ze péče o inventář. V hale se ozývají hlasy, odhalující skryté zájmy o všem, co si mohou vzít z našeho majetku. Když zemřeme, odcházíme s prázdnou, ani si nevezmeme průkaz totožnosti. Nechali jsme klíče, nechali jsme auta, nechali jsme hrady, nechali jsme drobnosti. Čas odejít je snadný, čas bojovat je těžký. Děnicové budou bojovat o sídlo, o nočník i o toaletní papír. Ale odcházíme s prázdnou, ani jsme si nevzali občanské průkazy. Zůstávají v nějakém šuplíku. Naše fotografie vybledlá časem, zůstává kdekoliv. Kdo si bude pamatovat, co jsme vlastnili? Dědicové chtějí jen to, co jsme po sobě zanechali. Ať už je to sídlo na kopci Obresjece loupající se u kuchýského dřezu, ať už je to rezavá pánev, ať už je to nočník, dědicové se budou prát o všechno, co jsme po sobě zanechali, kromě nás. Jeden dědic dostane stůl, další říká: nechám si auto, postaral jsem se o tátu, než zemřel. Dědicové se už perou v pobílacím pokoji před naším pohřbem. Vypadají jako dravé vrány, které cítí i náš pach v hale. Když zemřeme, odcházíme s prázdnou, ani si nebereme občanské průkazy. Necháváme klíče, opouštěme auta, opouštěme hrady, opouštěme drobnosti. Čas odcházet je snadný, čas bojovat je těžký. Děnicové budou bojovat o sídlo, o nočník, ani o toaletní papír. Ale my odcházíme s prázdnou, ani si nebereme občanské průkazy. Ať už je to velkolepý palác, ať už je to malá chata, dědicové se budou hádat o všechno, nedochází k žádnému smíření. Chtějí svůj podíl, chtějí všechno hned, budou se hádat o naše staré boty. Budou se hádat o náš nábytek, budou se hádat o náš nočník, budou se hádat o všechno, co zanecháme po sobě.